Hudba. A jdeme hezky za mnou v řadě. A máme
barvej stužkou, po špičkách baletky. No to půjde, počkej tetínko, počkej, protože já vezmu dva kulisáky, kam mě tady zdrhli chyba. Ne, ten zelený a modrý, pojďte. My jim tady baletkám dáme jezírko. A my tancovali u jezírka. Vezmeme kulisu, pojď, budeš to držet, ty pojď z druhé strany. Děcka, ukaž, máme to dobře. Tak, děvčata, tak generálka je hotová, počkej, aby to viděli, pojď dozadu kouse. Tak, moje milé baletky, na špičky pěkně, ano, a jdeme na to. Hezko. A do kulička se tam očí. A teď pozor, změna, podskočíme. To je on. Hezky do kulečka. Děcka, já už nemůžu. Vy hezky do kola, jdeme, ještě kolečko. Jsem úplně spocená, je hrozné. Já větši, prosím. Holky, postavíme se. A úklona. No, baletkám zatleskáme! Thank you.